Přeji vám hezké pozdní odpoledne. Nejdřív bych chtěl poděkovat za pozvání, je to budeme poprvé tady být v tomto prostředí a setkat se s vámi. A pokusím se k tomu říct několik poznámek. Já chápu tu kontroverzi, která je vyvolána pro tu diskuzi, ale já si nemyslím, že ten problém je tak úplně jednoduchý, on je mnohem složitější. Ono se totiž v České republice je poměrně vážný problém v tom, že populace ve většině případů považuje člověka, který je z ciziny a tady náhodou pracuje, jako zdroj toho, že může ušetřit. A v tu ránu se dívá na cokoliv, co je s tím spojeno, úplně z jiného úhlu pohledu a v podstatě je mu jedno, jak ten člověk žije, ten, který tady pracuje, a málo kdo si uvědomuje, že před rokem 1989, potažmo po roce 1989, řada lidí buď to utíkala do například Spolkové republiky nebo do Rakouska, a po roce 1989 gastarbeitři velmi běžně, v mnoha případech na černo, pracovali v Německu a vůbec jim nevadilo, že tam ten trh práce pokřivili, že šli za ceny, které byly úplně někde jinde. Ale jakmile se to děje na území České republiky, když se někde provádět nějaké stavební práce, tak je úplně v klidu, když najme někoho, samozřejmě za černou mzdu, úplně neptá se na vůbec nic, najednou je to v tu chvíli akceptovatelné. Takže tím říkám, že je tady problém i v atmosféře, která ve společnosti nastavená je. O tom existuje ještě jeden pohled. Když došlo na krizi, protože ona byla důležitá i z toho důvodu, abychom si uvědomili, co se vlastně v tom tržním mechanismu stát může, najednou ten problém se ještě zvětšil. Najednou bylo akceptovatelné, no samozřejmě přece ty cizince tady nemají co dělat, že je potřeba je tady odsud dostat pryč a ten zaměstnavatel na to ještě zatlačil. A agentury, no tak ty je potřeba vyhodit okamžitě. Lidi, co jsou v agenturách, no to teprve samozřejmě, proč? Jenomže ono se to v průběhu té krize, v těch prvním asi roku, začalo poměrně radikálně měnit. Protože ti, kteří o práci přišli, a těch lidí je poměrně hodně, a stále je těch uchazečů zaměstnání velký počet, takřka 550 tisíc, je opravdu velmi vysoké číslo pro Českou republiku. A najednou, když jdou se ucházet do nějakou práci, tak ten zaměstnavatel, ta kamenná firma, dejme tomu, tak sděluje, no ale my vás nepřijmeme. To mědně přes agenturu, až to ono směřuje tam, či onde. A začíná nová situace. Protože se mnohdy setká s lidma, s kterýma se předtím skoro setkávat ani nechtěl, nebo nechtěl znát, různě generalizoval a ten je tam a ten je tam a k tomu vyjmenoval ty příslušné země, odkud ten člověk působí. A najednou začal se setkávat s lidma, s kterýma se opravdu do té doby setkávat nemusel. A začal pohlížet na problematiku lidí žijící v této zemi, pracující v této zemi, mnohdy úplně z jiného úhlu pohledu. Zajímavostí každopádně je i to, když tady ty čísla Pavel Čižinský ukázal, tak je potřeba se taky podívat na to, že tady je poměrně hodně lidí, kteří jsou ze zemí Evropské unie. Přitom, já už jsem slyšel několik případů a tady s panem magistrem taky jsme měli tu možnost, aniž bych jmenoval firmu, které se to bezprostředně týká, ale těch firm už je dneska poměrně hodně. Takže jsme schopni tady v České republice se chovat vůči lidem, kteří jsou ze stejného právního prostředí, jako je z Bulharska a Rumunska, způsobem, že skoro akceptujeme i to, že dostanou podle toho, odkud jsou výšší mzdy. Ale oni za to nemohou. My našim lidem říkáme, nerozdělujte lidi podle toho, odkud jsou, ale dělejte všechno pro to, ať jsou odměňováni stejně, jak jste odměňováni vy. Protože jakmile připustí jakékoliv pokřivení toho trhu, tak v tu chvíli může dojít k tomu sekundárnímu tlaku, to znamená i tomu, že někdo bude potom vyhrožovat. A opravdu už se to děje, to vyhrožování funguje trochu jiným způsobem, než tím, že tam na to místo přijde někdo z té země či oné země. Ono se to vyhrožování používá daleko drastičtější, a to v tom, my tu firmu zavřeme a přestěhujeme jej do nějaké země. A zase se používá nějaká země a tím se vyvolává v kombinaci s existencí agentur práce, tak se vyvolává poměrně nebezpečný základ pro poměrně výraznou xenofobii a můžu vám říct, že s tím máme poměrně značné problémy. My ale jsme, jako v tomto případě odborových se tedy zastupuji, přišli na ještě jiný systém, a to je ten, že pokud ten člověk je odborově organizován třeba v té zemi a v partnerském odborovém svazu, třeba v Bulharsku, někde u podkrepy, tak pokud se mu něco takového děje a on je aktivní odborář tady v České republice, tak má právo se na nás obrátit a dostane od nás přímo právní pomoc, jako by to byl člen odboru.
což je docela průlomová záležitost, ono to dříve tolik potřeba nebylo, ale v současné době k tomu dochází, není to moc častý jev, protože ty lidé toho mnohokrát nevyužívají z důvodu neznalosti toho jazyka té země, kde pobývají. Ale každopádně je to jedna z poměrně pozitivních věcí. Co se týká té přímé otázky na to, zdali to pokřivuje nebo nepokřivuje trh práce, ono to není úplně tak jednoznačné. Protože mnohdy ta odměna, která je vyplácena člověku pracující pro agenturu bez ohledu z jaké země, se může zdánlivě jevit, že je vyšší, než to, co dostává ten zaměstnanec v té kamenné firmě. A můžu vám říct, že se s tím setkávám nečekaně často, jenomže potom těm lidem je taky potřeba vysvětlit, že on dostává například, což je ve většině případů protizákonné, pokud ten počet hodin za měsíc pracuje takový, jaký řeknu, že si musí taky uvědomit, že ten člověk má mnohdy pracovní smlouvu uzavřenou tak, že tam má napsán druh výkonu práce, jenom předesílám, že je problém se k těm smlouvám dostat. Protože ten člověk je potom bezprostředně ohrožen tím, že na to někdo přijde, že tam najde jméno, začne proti němu aktivně pracovat ta příslušná agentura. A měli tam třeba napsán, říkám, konkrétní pracovní smlouvu v češtině, kterou jsem viděl a kterou jsme potom proti agenturám použili. A to je to, že tam bylo napsáno, že má práci v průmyslu, ve službách a v zemědělství. Když bylo napsáno, jaká je pracovní doba, tak tam bylo napsáno jednosměnný, dvojsměnný, vícesměnný, nepřetržitě rozvržený pracovní režim. Prostě úplně všechno. No a to celé za 50 Kč na hodinu vážení. Takže když jsme i my to začali komunikovat uvnitř odporu, takže okamžitě jsme s tím šli samozřejmě na příslušné ministerstvo a té agentuře jsme okamžitě pohrozili, že v tomto případě, pokud to nezmění, tak budou mít hodně velké problémy. To bylo ještě dávno předtím, než vznikla ta novela zákona, kdy má momentálně nástroj ministerstva práce zasáhnout. Jenomže ono to nikdy, nebo málo kdy bývá takto černé nebo bílé. Když vám řeknu čísla, o jaké se tady jedná, já teď jenom ten trh práce s něj vydělím jedny z typy subjektů, a to jsou agentury práce, tak já tady mám aktuální statistiku, která obsahuje údaje od roku 2007 do roku 2011, je z agentury Asociace poskytovatelů personálních služeb, což je asociace těch agentur, ne těch black, ale těch bílých, těch relativně ještě korektních, říkám relativně, protože i ty se dopouštějí mnohdy chyb. Tak abyste věděli, že ta motivace není jenom na straně toho člověka, který se uchází v České republice o zaměstnání, ale tady je obrovská motivace ty lidi získat ze strany těch agentur. A například v roce 2007 byl celkový obrat této oblasti 5 miliard korun. V roce 2008 4,2 miliardy, v roce 2009 3,4, to byl absolutně největší pokles, který byl. A vemte, že krize ještě neskončila, a v roce 2010 už to bylo 4,7 miliardy, takže už se dostali na rok 2008. A to je to, co jsem říkal, že firmy po krizi, po té první vlně, tak přestali nabírat lidi přímo do pracovního poměru, ale začínají nabírat prostřednictvím nějaké spřátelené více či méně agentury. A v roce 2011, to znamená v tomto případě před rokem, už měli objem, celkový obrat, 6 miliard 114 milionů korun. Takže ta motivace ze strany i těch, kteří získávají ty lidi, nebo získávají, zprostředkovají to zaměstnání, je obrovská, protože ten biznis se rozrůstá opravdu velmi dramatickým způsobem. Nárůsty jsou skoro 30% z rokem na rok, teď za to poslední období, a rok 2012 není jiný. A výsledek je, že oni samozřejmě se snaží udělat všechno pro to, aby se v tom nedělaly úplně radikální změny, protože jim to může ohrozit biznis a oni velmi aktivně lobují i vůči státním orgánům a organizacím. Jiná strana mince je otázka toho, když se vezmete statistiku, já tady mám mnoho údajů, které zveřejňuje ministerstvo vnitra v souvislosti s bojem s organizovaným zločinem. A víte, že toto patří do kategorie obchodování s lidmi, pokud tam dojde až k tak závažné trestné činnosti, ono těch počtů, těch prokázaných trestných činů není tolik, ale nejhorší na tom je, že i ministerstvo vnitra připouští a tak stejně státní úřad inspekce práce, že nedohledají mnoho těch důkazů pro to, aby mohli odsoudit
toho, kdo je tím organizátorem celé té aktivity. Třeba příklad známý stromkaři, tak i v oficiálních informacích ministerstva vnitra je zmíněno, že se přetransformovali do jiné organizace, ti stejní lidi, kteří to organizovali, dostali sice nějakou pokutu, ale v podstatě tady mohou žít, fungovat, dokonce obchodovat v tomto případě s dopracovní silou. Teď se nechci dopustit taky, že bych někoho nařkl z toho, že obchoduje s lidma, protože tam je potřeba mít opravdu ty důkazy, aby k tomu nedošlo, ale v tom biznise pokračují dál. A jsou tady známý případy, kdy agentury jim byla dána pokuta, oni okamžitě se přetransformovali, nastrčili tam jiné lidi a založili jinou agenturu, ale stejně lidi v pozadí. A v České republice těch agentur asi 1200. Pohybuje se to podle situace, dejme tomu do toho 1,5 tisíce. To je naprosto nebývalý počet. V České republice agentury práce založily i kamenné firmy. A to mnohdy proto, aby mohli své zaměstnance, ale ne na přes časy, ale přes svou agenturu, poslat do práce, přitom on z té práce nikdy neodešel, on tam je v normální pracovní dobu, ale potom najednou má smlouvu s agenturou a pokračuje přes čas přes agenturu, aby mu nemuseli sázet příplatky. Takže tady dochází k násobnému využívání, zneužívání tady tohoto institutu, ale tím neříkám, a nikdy bych si to nedovolil, že by agenturní práce byla nějaká špatná. Tam jde o to, že praktiky, které někteří realizují, jsou opravdu naprosto nemístné, jsou úplně mimo reálnou potřebu té ekonomiky, jsou opravdu zdrojem spíš příjmu těch, kdo jsou majitelé a vůbec jim nezáleží na tom, co ten člověk, jaké je pozici, co mu způsobí. O to horší je potom ten stav, který se týkal jednoho zastupitelského úřadu České republiky v některých zemích, kdy v podstatě někteří byli schopni i spolupracovat tady s těmito praktikama, aby zjistili a zajistili pro lidi pracovní povolení a tady je vrhli potom na trh práce. Z našeho pohledu, když už ten člověk tady je, a teď nebudu řešit otázku toho, zda je tady legálně, nelegálně, či mnozí tady přišli legálně, ale dostali se do situace toho, že se během chvíle díky krizi dostali do pozice nelegální, tak si myslím, že by tady se nemělo zavírat oči ze strany státních úřadů, a to všech typů, od cizinecké policie počínaje až po státní úřad inspekce práce, ministerstvo práce či ministerstvo vnitra, ale zejména ministerstvo financí, aby začali zkoumat ne ty lidi, kteří se dostanou do těchto velmi těžce řešitelných situací, ale zkoumali ty firmy a ty osoby, které je vlastní, kteří obchodují v tomto případě s lidmi a kteří navíc tyto prostředky mnohdy nepoužívají, nezdaňují. A když jsem vám předtím řekl o těch praktikách, tak jednu z těch praktik, kterou jsme zachytili dokonce i v podobě písemné, kdy oni vydávali ta agentura, dokonce časopis, a oni byli tak hloupí, že dokonce do toho časopisu napsali a dali barevný televizor, jedna z, to byla dáma, a chválili, jak je vynikající pracovník, jenomže ona v měsíci odpracovala vážení 400 hodin přes času. Což znamená, že porušila zákoník práce několikanásobně. Oni to ještě napsali, dali tam fotku té paní a dali to na stránky toho, té příslušné agentury. Takže oni tam jsou úplně flagrantní neznalosti toho, jak zní český právní řád, co by tady měli dodržovat. No a kontrolní úřady, protože jsou omezené kompetence, pokud neudělají ty hromadné kontroly, kde se sejdou všechny ty aktivní úřady od finančáku počínaje až po cizineckou policii, tak oni prostě nemohou do určitých věcí zasáhnout. Oni mohou informovat, ale já jsem tady měl takovou zprávu, já ji teď najdu. Je to zpráva z listopadu loňského roku, tisková zpráva státního úřadu inspekce práce ze dne 7.12.2012. Pro ty z vás, kteří to znáte, se omlouvám, pokud bych vám něco přečetl, ale ono je to zajímavé. Dělali kontrolu právě týkající se stavebnictví v oblasti nelegálního zaměstnávání a píší tady. Zatímco se inspektorům inspekce práce poměrně dobře daří výkon nelegální práce odhalit, poněkud obtížnější je následně výkon nelegální práce skutečně prokázat. To napíše státní úřad inspekce práce. Podle mého soudu by to měli řešit okamžitě v rámci vlády, měli by přijmout taková opatření, aby v zákonech nebyly takové díry a oni neměli nedostatek kompetencí k tomu, aby to zkontrolovat mohli. Protože tím vlastně okamžitě umožní pokračování toho příběhu, protože oni tady potom popisují, že na stavbu někde přišli, ten člověk ho tam legitimovali, takže nic nezjistili, protože žádný doklad neměl. Ta agentura potom řekla, že to ale vůbec nebyl ten člověk, o kterém se oni domnívají, protože on měl nějaký jiný doklad, který ale nebyl jeho doklad.
Takže ten způsob potom toho, jak oni se vyhýbají té zodpovědnosti při v tomto případě obchodování s lidma, tak si myslím, že je nedostatečně řešen a pokud s tím někdo opravdu bude chtít něco dělat, tak si myslím, že to může mít velmi pozitivní efekty pro zdravotní systém, protože to znamená, že se příjmy opravdu budou legální, budou ve výši, které zodpovídá zákonu, to znamená za srovnatelnou práci srovnatelná odměna. Zároveň státní rozpočet by z toho měl být šťastný, protože to znamená větší příjemy prostřednictvím daní. No a zároveň ty firmy, když se to týká, tak ty se mohou dostat do stejné situace, to znamená, že potom ty výnosy z takovéto činnosti, protože v mnoha případech to musí být nelegálně získané a nelegálně dávané prostředky, tak v tom případě to může mít pro stát velmi pozitivní efekt. Takže tolik zatím pro úvod a doufám, že to bylo vypadat pochopitelné. Každopádně říkám, problém s nelegálním zaměstnáváním je jedna strana mince, druhá je důvody, proč v České republice se nachází tak velké množství cizinců, ale to je spíš otázka pro Evropskou unii, pokud to jsou lidi z Evropské unie, jak je možné tak velké rozdíly mezi zeměmi, že ta motivace je pořád tak vysoká. No a poslední věc i pro nás a pro odbory je i to, abychom dohlíželi v těch firmách kamenných, aby nedocházelo k tomu, že ty kamenné firmy tolerují to, že tam mají nějakou agenturu a že ta agentura je schopná těm lidem dát daleko méně peněz, než by dala v případě, kdyby ten člověk tam pracoval na trvalý pracovní poměr. Děkuji za pozornost.